nezvládli jsme to. Problém byl v tom, že jsem to musela připojit na pevno, no myslela jsem, že to zvládne, Wi-Fi nezvládla. Takže, tak je to dobrý, ne? Jo, takže já ti tady zdravím. Ahoj. Bývalá transsexuální dívka. To musíme ještě teda probrat, takže my jsme bývalá transsexuální dívky. Jo, nebo nejsme? Co tak jsme? No já si myslím, že jsme bývalá transsexuální dívky, teďka jsme prostě jenom dívky. Promiň. Nuda prostě už. Nuda. Já ano. Myslím, že to teprve jako začíná být sranda, ne? No já si myslím, že jo. Ale takové ty označování jako transka, transgender, transsexual, to už je za náma. Jo, že jo. A oni se vždycky diví, já to, ale já už to fakt jako takhle prostě, ani mě to je divné to jako napsat. Jako, já třeba tady píšu, jako jsem tam napsala, Pěťa Nitka, Tereza Španěl, jako transgender pokec. Jasně. A mě to úplně prostě divné to tam psát. Budeme to taky řešit, no, že jo? Ale budeme to hodně řešit. Ale vlastně já už se to nikdy nezbavím, protože první československá transgender modelka, to už budu vždycky, že? Jo. Oh, ty vole. Dobře ty. Já s tomu strašný strach, protože paní vychovatelka na základní škole, paní Halešicová, si vystřelila oko. Nekecej. Jako fakt? Jo. To musela mít strašně velké oko, že si tam ten čpunt vůbec vlezl. Jo, no. A takhle, takže takhle si znalila, jo? Peťo, je třeba si uvědomit, že ano. Tenhle rozhovor má být extra pikantní. No, tu lahev dávám skválně k tobě. To je jasné. To je jasné. Tam, kde jsem já, tak to je vždycky hrozně pikantní, že jo? Tak, víme. Hele, na zdraví. Jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání. Tak slavíme dneska. Slavíme. Spolu na jo, poprvé spolu a můžeme všem jako teďka dát jasně najevo, jak se nesnášíme. Ano, to jsme si četli o sobě. Hej, a počkej, napijem se, já jsem na to dobře, fakt nějakou. Ještě dobrý. Kdo co? Se skoupila? Že jo. Ještě mi někdo jenom píše tady něco se zvukem, že jede jednostranně. Tak doufám, hele, že musíš jede jenom já. Tak to mě mrzí, nicméně prostě nahrává se to ještě na to, takže potom ten záznam bude normálně z kamery. Ale teďka zvuk jede jen z jedné strany. Co to tak znamená? No, ten zvuk je jako mono, víš? Jakože když teda někdo do sluchátek, tak to má jenom jedno sluchátko? No právě tak by to být nemělo. No tak by to nemělo být, to je jasné. No, protože když je to mono, tak by to mělo jet v obou sluchátkách stejně, že to není stereo. Jo, taky mi jedno. Dobře, jo, tak hele. Tak to ne, tak špunt do ucha. A zvuk je rozházený. Hele, víte co? Nemůže prostě, to být dokonalé. Ne, já vám rozumím, já se za to moc omlouvám, prostě jsem jenom blbá ženská. A teď je někdo zaspíše, že to jede v pohodě, Eli no, Rosická, když to jede, tak prosím vás, to už teďka neřešme, jestli se chcete dívat na ten živej, tak se dívejte, pokud ne, tak to potom budete mít jako normálně natočený na kameře, takže je na vás, jako jak se na to mrknete. A tak. Komunikujte s náma určitě. Jo, komunikujte s náma, můžete nám něco psát a tak, budeme si prostě tady jako povídat. Ano. No. No a vzpomínej si na to, jak mě někdo napsal na tom e-mailu, já jsem ti to tak zase možná i seznám. Já si pamatuju, že nějaká paní psala, že... Jo, že Peťa Nitka o mě na Slovensku v nějakém pořadu řekla něco škare... Ne, počkej, ano. Jo, něco... Ano. A že tam ještě byl můj bývalý čínský přítel. A já jsem pak nad tím strašně zvažovala, že já jsem nic nikdy netočila s mojím bývalým čínským přítelem. A takže paní si to vymyslela celá. No jasně. No. Taky zdravíme samozřejmě. Ale nevíme, kdo to je, že jo? Nevíme, kdo to je, ale... Možná se podepsala, mám pocit. Jo, já ani nevím, člověče, ale byl to určitě nějaký bulvár nebo něco, ano, protože to takhle zkoušela. A já jsem mi tehdy napsala, ne, já jsem to poslala tobě, ne, jenom, že tady to a že jsme spolu v pohodě a takhle. Ano. Ale je fakt, že hodně lidí si myslí, člověče, že my dvě se jako nesnáším. No, konkurentky. A já právě přemýšlím, jako jsem prostě svině pro mě. Jako nemám tě ráda. Fakt? To jasně. No, ale jako... Ale jsem tady prostě jenom, protože máš tady víno. A ty, teď jsem chtěla říct, že mi zavidíš zbraně, nebo něco takové. No, ale jasně. Hele, Peťo, my už jsme si trošku pokecali v autě o některých věcech, takže ty největší pikantnosti už tady neuslyšíte, protože jsme si s Peťou museli jako nastavit, o čem se budeme bavit a o čem jakoby ne. Ale určitě bych chtěla dojít úplně na všechno. Jenom bych vám chtěla říct, že na co se dneska můžete těšit, tak je třeba i něco ohledně jako genderu a podobně, jako náš názor, jaký máme prostě na nejrůznější, třeba na pohlaví. Peťo, kolik je pohlaví? No, já jsem řekla dvě, ty jsi mi řekla tři, protože jsou intersexuální osobnosti. Já myslím, osobnosti. Že ještě pohlaví, jo, no, že ano, je intersexuální. Ale pokud se dívá někdo z transparentu,
Tak zdravíme samozřejmě, asi úplně neschvalujeme všichni. Jo, já jsem se teda snažila jednou nastudovat, jak to tam teda jako je, gender, neutral, všechny tady tohleto jako, mě to všechno přijde jako jedna a ta sama věc, no, gender fluid a tak dále. Jo, jo. Hele, jako, to jsou jakoby jenom, já jsem to pochopila, jako mentální vlastně jako identity, to je jenom ta identita. Jo, jo. Že aby jsme to ještě vysvětlili, možná pokud tady teďka přišel někdo. Nějak špatně zabrousil. Tady. No jasně, zabrousil někdo úplně takhle, tak my jsme obě dvě prošli změnou pohlaví. I když to na nás není vidět. Jo, tak jako vůbec. Možná na jedné to jde trošku slyšet, ale rozhodně to už na nás nejde vidět. To, hej, dneska, jak jsem si vzala ty kožené gatě a šla jsem do toho globusu. Měla to kubené nohy, to je strašné. Hej, to je tou výškou, víš? Ty tím, že jsem vysoká, tak to jako takhle vypadá. Ale bylo úplně husté, jak procházíš těma regálama a teď úplně vidíš toho frajera, jak tam jde s tou svojí ženskou, víš co, při pátečku si nakoupí ty čipsíky a tak. A teď úplně jenom vždycky úplně tak pomrkává, tak děláme to radost, jako nemůžu se tam. No nicméně, kdo tady zabloudil, tak my jsme holky, který jsme prošli změnou pohlaví. Ano. Kolika toho to máš, kdy máš narosky? Ježíš Maria, aha. Počkej, 10. dubna. 10. dubna? Jo, nebo asi, jo, 10. dubna. 10. dubna před 2 lety. 2018? Jo, a ty? Já mám, ne, taky 2019. Jo, počkej, teď 2021. Jo, tak asi jo. No. Já mám narozeniny své druhé 7. listopadu 2018 jsem se narodila. Mm-hmm. Podám dobře na 3 roky. Já si myslím, že je skvěle. A já na 2? Co? No. Si myslím, že jsme krásné, že jo? No hele, tak jenom jo, ještě to uzavřem. Ten úplně začátek. Ano. Takže jsme se takhle narodili, teď jsme jako to změnili prostě a Peťa je modelka, ale jako ne ta modelka instagramová nebo něco, ale ty jsi prostě fakt modelka, která se tím živí, cestuje. Tak chodím potom mole. Fakt chodíš teda naposledy před rokem, že? Mm-hmm. Protože teď už jako nějak nějaké fashion eventy nějak nejde. Ale ty jsi udělala nějakou tu kampaň, že? Teďka jsi mi říkala v autě, že jsi udělala kampaň na ty média, jakože... Ano, tak samozřejmě fotit můžeme, takže budeme fotit ještě a snad se zase někdy potom ale projdu, no. A aby tam byli diváci. To je ono. Bez těch diváků je to docela naovno. Hele, jak dlouho už to děláš? Jak dlouho už jsi profesionální modelka? 2016. Jo, 5 let skoro. To je drsný. A fakt jako prostě, no ne fakt, já to vím, že ty se tím prostě živíš a takhle zprocesovala celý svět, že? Ano. Kde jsi byla všude? Ježíš, počkej, tak jako úplně ten... No tak jasné, vypráskej to. Ti se chlubím. Ale ne, ty jaké tady si na rozhovoru, ti budu zpovídat úplně zašel. Tak jo, dobře, tak jo, tak já jsem vlastně začínala v Austrálii, to většina lidí ví, co mě nějak sleduje. Jo, tak počkej. Dobře. Ty jsi ale začínala jako normálně kluk. Ano. A ještě řekni, jak jsi dostala do té Austrálie. Já jsem tam měla studovat s Martinou, mojí nejlepší kamarádkou. A předtím jsme si ale 2 roky vydělávali na pláži, jsme dělali beach service. A vždycky říkám, že to je beach. Ne, beach. Jasně, beach. Tak jsme pronajímali lehátka a slunečníky na pláži. Tam jsme se viděli na školu, potom jsme jeli do Austrálie studovat. A tam jsem poznala jednoho fotografa. A ještě jako kluk jsem začala fotit. Ale jako on hned viděl, že toto není jako vůbec mu nějaký muž. Protože nejsem prostě vysoká. Mm-hmm. A tak ty jsi jako androgenní typ, si myslím já. Ano, jako, já jsem nikdy ten muž prostě jako nemusela jsem si trénovat ženský hlas nebo něco. Mm-hmm. Si pamatuju, když jsem třeba měla 15, nebo ještě i 18, a jak ti volají takové ty reklamy, takové ty, že ti něco nabízejí. Jo. Tak tehdy jsem se jmenovala Petr. Tak já jsem se představila jako Petr, ale oni stejně na mě mluvili jako na ženu. A to jsem si říkala, to je divné, protože já jsem neuměla ten hlas zhrubit. No, tak to jsem se vlastně jenom zazdívala na tvůj rozhovor a že ty to umíš. No, tak jako umím já to je to úplně, je to příšerný, hrozný, strašný, už to jako nedělám, už bych to jako nikde neudělala a ona je nikde, tak asi jako, ne, vlastně už není jako ten důvod, jo. No to dřív to po mně chtěli v těch různých rozhovorech a tak a já jsem to dokonce, myslím, 2x udělala a vlastně dneska... Hele, dneska to jako, ne že bych toho litovala, ale prostě už to nedělám, jako už nelíbí se mi to, jako samotný vlastně, jako vůbec proč si připomínat jako něco, přesně, co tak. Prostě jako už není, že jo, nebo ano. Takhle, no. No okej, okay, takže no, prodávala, no, tak, prodávala ano, lehátka. Pak jsem se stala modelkou a začalo to frčet, no, stala jsem se
to si pamatuju, to bylo označení androgynní model, protože jsem tak vypadala. No jasně. No jenže jsem plánovala tu změnu pohlaví už dlouho, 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 taky jsem to řekla agentovi, ale ten mi ještě říká, že ještě chvilku počkám, protože to byl ten rok 2016-2017, kdy to bylo strašně jako cool být něco mezi. No, tak jsem to ještě chvilku vydržela, pak jsem si říkala, tyjo, přijdu do práci, přijdu, nebudu už taková ta první. Byla jsem furt, jsem první československá, takže to bylo takové. Jo, a nejkrásnější si do teď. Děkuji. A i když tady sedím naproti, tak jsem nejkrásnější. No, povídej. Počkej. Já tady koukám do toho, jasné, prostě všechno. Jasné, počkej. Tak, takže jsi skončila si v Austrálii tady. Tohle pak si to byla asi vyhlášená teda jako tím. Ano, pak jsem jela do Indie, pak jsem v New Yorku pracovala, ježiš, kde ještě? V Japonsku, v Jižní Africe, už nevím, že jsem to říkala. Takže takhle, no. Tak. Jako vedu to tak, tady je to takový život prostě kolotočářské holky, ale teďka jsem jako se zasekla v Česku. Jako já si myslím, že žiješ sen každé dívky, která si to umí přiznat, že by chtěla být modelka. No to je super, ale jak ty si představuješ třeba, jako to je prdel, jo, protože jako každý si představuje jako modelka, že přijede, mám tam luxusní apartment a všechno, protože my tam spíme někde jako vždycky v nějakém baráku, všechny modelky, 5 nás na pokoji a jako luxus moc jako se nekoná, jo. A vlastně hodně lidí mi říká, že ani neví, jak vypadám bez kufru. Jo, to jasně. Takže, jo, to jsem si všimla. Jako není jako to zase takový sen. Ono to vypadá super na těch sociálních sítích. To tak bývá, to tak přesně bývá, že ano. Když to člověk jako sleduje a i různě jako necelebrity, tam možná influencer. Tak Models Life a vyfotím se prostě s tím kufrem, ještě s kafičkem na tom letišti. Ale že a tu fotku si pamatuju a tam jsi říkala. Ty tam máte z něj jenom na Facebooku takovou právě, jsi takovým jako to, měl jsi takový drdulek, taková hubena. Jo. S tom vetou, to kufříku a opět. Jo, ten kufr měl asi 300 kilo a... A proto je na kolečkách. A proto je na kolečkách. To je strašně dobré, co to máme? To je nějaký bohemka brut. Super. Rose brut. Doufala jsem, že to bude to sladký. A je, ne? A je, no. Tak, aspoň, že to jde, hlavně, že počít video. Ale jednostranně jasně, tak už jsme můžeme přesto. Tady teďka se to nějak vůbec seklo, nebo lidi přestali to. Hele, jestli chcete klidně, se můžete Peti na něco zeptat, jo? Napište to, normálně už pište teďka otázky, prosím, neřežme teďka ten kvalitu streamu a tak podobně, kdybyste se chtěli. Ne, ty můžeš. Nikdo jiný tady nemůže kouřit, ale ty můžeš, jo. Jo. Ještě jsem ti chtěla říct takový typ, jako, že nemusíš už koukat vlastně do té kamery, jako, když budeš, jo, takhle, jo. Já jsem pisala tam na té vrchní, vypadáme líp, že? Tam ty jsi taková opálená. Ale jako zvolili jsme dobře ty outfity, ne? Černá, bílá, myslím, co? Jo. A přitom by to mělo být naopak, protože ty jsi taková dračice a tak. Já jsem nevinná holka, která prostě je strašně stydlivá. Strašně stydlivá. Jsem si vyslechla v tom autě, Peťo. Peťo, co vlastně teďka, když je takový jako ta situace, jaká je, tak jak se živíš vlastně? No, teďka? Já jsem byla v Japonsku dlouhou dobu a teďka jsem se asi před pár měsíci jsem se vrátila a učím angličtinu. Takže já jsem teďka se dívala jak celebrity, že někteří pracují ve skladu, někdo rozvážejí pizzu, tak já teď učím angličtinu, ale mě to baví, tak je to dobrý. Jasně. A jako učíš to nějak online? Ke mně domů chodí i online. Takže... Tak to k tobě domů je dobrý, ne? Kdo se jenom k tobě ženy chodí? Tam chodí, takže... Ženy? Ženy. No tak to je pro tebe jako... Teďka mám dvě vysokoškolské profesorky a dávám to sežrat, protože když jsem chodila do školy, jsem nesnašela profesorky, tak teďka oni jsou ty žačky. A já tak jsem to je drsný, to je drsný. A jak jsi se učila vlastně angličtinu, to tím cestování? Já jsem fakt jako propadala ve škole, jo, to zase nebudu tady dělat. Ale pak jsem vlastně od 18 žila v Americe, takže jsem si myslím, že už umím anglicky. Jo. A vlastně celkově většina mojich bývalých přítelů byly anglicky mluvící osoby, takže... Hele, jaký to bylo v Indii třeba dělat jako modelku? V Indii mě znali, protože tam byla obrovská kampaň, kdy jsem tam měla přijet. A jako jaká kampaň? Jak se přesně... Strašně moc se o mě psalo, že tam přijedu a tak dále. Dokonce jsem byla na A bylo to postavené na tom transgender? Ano, samozřejmě bylo to postavené na tom mém příběhu. A dokonce... mě tam poznávali a někteří lidi se na mě chtěli jenom šáhnout, protože v tom hinduistickém náboženství, nebo já se v tom úplně nevyznám, ani neřeknu nějaký to oni tam mají toho boha, že? Ano, oni tam je tam nějaký druh toho boha, takže jsem jim vlastně dávala požehnání, no. To je drsný. Chápete to?
Takže do Indie transolky musí, aby byly požehnáním pro okolí. Ano, ano. No takže a tak ty jsi tam... Jsem žehnala lidem prostě. Ale ty jsi tam někoho našla, ne? Tedy neměla jsi tam nějakého kluka? Neříkala jsi mi o tom? Měla. Povídej, řekni o tom ženatý, něco. Už je ženatý. Nekecej, fakt? Teďka jsem viděla, ale no. Mu to přijelo. Jasně. A jak to, jak tě oslovil? Nebo kdo to byl? Třeba jako bylo to obyčejně... Víš co? Víš, on byl herec. Vlastně jsme se tam poznali na tom Fashion Weeku. Ráč. Jako v Bollywoodu, jo? Že hra. No, v Bollywoodu. Jako, budeme říkat, že to je Bollywood, ale přitom hraje úplně nízkorozpočtových takových telenovelách. Já mám pocit, že celý Bollywood je nízkorozpočtový. On se točí v reálném čase, víš to? Jak se točí v reálném no, čase? No, Bollywood, jak je Hollywood, jenom ať víte, Hollywood a Bollywood. No. Bollywood je jako indický. Jasně. Tak tam se prý jako nestříhá, točí se to v reálném hodně čase. Fakt? Že tam třeba ty filmy mají i 5 hodin, 6 a takhle. A že to jo, to je strašně. A furt jsem tančí a zpívá. Jo, že jsou takový jako nějaký... To je strašně bizár, no. Jo, tak ten kluk, tak ten rád, strašně hezký kluk. Mm-hmm. No a... Takže ale jako hrál v takových těch příšerných telenovelách a to jako se mexické telenovely jsou sračky, tak to se ještě neviděla indickou telenovelu. Tak to jako, nějaká princezna se tam klatila a teď on tam nad ní nějak jako, no strašná příšernost. Ale tak jsem byla taková strašně, to byl takový jako románek, taková, jsem byla zamilovaná do rádi. To je krásné. A to jsou přesně ty jako naše sny, chápeš? Jako, no. Představ si teďka, že jak spoustu těch transholek tady v té České republice prostě bojuje vůbec za to, aby jim vůbec říkali třeba v ženském rodě. Chápeš? A ty úplně taková historka. Já jsem byla v Indii, to bylo úplně. Jsem já románek s nějakým hercem. A ještě dělala, řeknu, jako to byla romantika, tak mě třeba vozil po Bombaji na motorce. Wow. V těch odporných, hnusných... jako uličkách, protože to není jako romantika. To teďka no, říkám jako sarkasticky. A pak mě zavezl na fakt romantickou pláž, kde jsem neviděla, jestli nás dřív napadnou žebráci anebo krysy. Jako fakt humus, no. Jako fakt, jako prostě Indie je na velká špína. Já, hele, hodně lidí si tam má vozí neurozy a takhle. Právě mám v rodině člověka, který tam byl, protože on je vysokoškolský profesor, učí na Karlově univerzitě a on byl pracovně, myslím, 2 roky v Indii a on to doma nezvládl. On si tam převezl neurozu docela hustou a vlastně říkal, že když vyjeli za to město a tam do té chudoby a tam viděl prostě třeba člověka, co sedí 5 let na jednom místě, nebo něco takový ty věci, jako ty chudý děti a takhle, tak on úplně se z toho jako málem prostě zbláznil, no, že to, že já se vůbec nedivím, ale hlavně třeba já jsem potom bydlala teda u toho mojeho přítele tam a to byla taková jako střední třída. Což u nás, jako u nich střední třída, ok, ale u nás by to byla jako, že žumpa úplná. A vždycky, když jsem do práce na zkoušky na ten fashion week, jsem jezdívala rickshow. Jo, takže taková ta klasika. A já si vždycky pamatuju, že jsem z toho vchodu toho domu musela utíkat do té rikši, protože lidi tam sypali smetí z oken. Jedna baba tam na toaletu šla z okna. Takže fakt, skutečně, bych to řekla jinak, když by se nikdo nedíval. No a takže tak toto se tam dělo. No, takže tak to ještě. Jsem nevěděla, co na mě přistane dřív. Jako, jo. Jsem rychle upsala do té rikši a bylo. Jak dlouho tam byla? 2 měsíce. 2 měsíce, jo. Takže to bylo 2měsíční románek, nebo jako začalo to nějak hned? Hodně brzo to začalo, jo. No a pak jsme byli spolu ještě dlouho v kontaktu, ale... A ty jsi mi přece říkala něco s tou rodinou, ne? Že... Ano, vlastně jeho mamka, když se to dozvěděla, že se mnou je, tak ona ho dokonce uháněla a ti si mě vezme, protože ta rodina potom byla požehnaná. Ale já jsem nechtěla. A ona si taky ne. Takže tak, no. Ale jsme ještě v kontaktu, někdy se sem tam napíšeme. A má krásnou ženu a přejmu. Nekecej, fakt? Jo. Ne, jakože má krásnou ženu a takhle víš, jak jo. Jo, je krásná. Není tak krásná, jak jsme my, to je jasné, ale je krásná. Hele, musím vám uznat, že Peťa je úplně jako neskutečně, jak to říct, takový pozitivní. Že, nabíječ. Jo, nabíječ, to zní dobře. Já bych třeba, vlastně to moc jako lidí neví, ale že já si úplně vzpomínám po operaci. Vzpomínáš, jak jsem ti volala, jak jsem úplně brečela v telefonu, že nemůžu dilatovat, že je to v pytli, že mi to zarostlo a takhle. No a pro ty, kdo neví, tak když podstoupíte tu operaci, změnu pohlaví, tak vy potom musíte pravidelně dilatovat. Což znamená, prostě vzít si vibrátor a jako pravidelně... Strašně příjemné na začátku, co? No a já jsem prostě, mě to tam nešlo dát po té operaci.
A úplně jsem brečela, bylo to úplně strašný, protože to nešlo ani to a já jsem měla úplně strach, že mi to jako zarostlo, protože známe ty případy, kdy to některým holkám zarostlo, že jo, ano. Prostě. A Peťa mě úplně tehdy jako neskutečně podržela, jo, jo, to si pamatuju. A ty úplně, to bude dobré, to bude, buď trpělivá to, já si vzpomínám, hej, ty dilatace první trvaly normálně 2 hodiny u mě. No, jakože u mě ne tak dlouho, ale taky dlouho. Jo, no. Hmm. A jak jinak vlastně ta operace, jak to... Víš co, já jsem třeba úplně jako čuměla, že ty jsi jako chodila. Mm-hmm. Jo, to bylo... Vlastně hned druhý den. Jo, já jsem vlastně ráno vstanula, že? A šla jsem, no. A já jsem tomu fakt nemohla uvěřit. Hmm. A u mě operace, jako všechno šlo fajn, teda jednou jsem teda málem vykrvácela. Víš to vůbec? No, jako... No, pan doktor Vřesky, kterého milujeme samozřejmě, pan tak... Pan doktor Vřesky nás operoval, jenom ano, jak víte, s ostrem. Ano, tak ten mi tam teda zašíval moji pipinku bez umrtvení, protože jsem jako krvácela hodně, takže to bylo nejhorší zažitek v mém životě. Tolik z těch slov chudeček, ten doktor, co si vyslechnul, to si ještě nikdy v životě nevyslechnul, ani v tom nejhorším pajzlu. No ale tak zašel mi to, je to dobrý, přestala jsem krvácet, přežila jsem. A no, po té operaci, jak dlouho tam byla? Já jsem byla 11 dní. Taky, já jsem vlastně ve středu byla na... V úterý jsem přijela, ty jsi tam jela ráno, tehdy ne, ty jsi mi říkala, že jsi jela ráno. To zní, že jsme tam byli spolu, my jsme tam nebyli spolu. Ne, my jsme nebyli spolu, ale my jsme to jako spolu jako dost komunikovali a takhle. Já jsem vlastně ve úterý přijela, teď, že jo, ať seš jako nalačno, a ve středu ráno jsem šla pod kudlu. Já taky. Příští středu druhá operace a v sobotu mě pustili domů, no. No. Jo, ale sestřičky byly zlaté. Sestřičky byly úplně v pohodě, a i tě vzpomínali právě a takhle, že to byla sranda. Peťa aj za mnou přišla, takhle, do, si vzpomínám, jsem a ještě operáne. Jsem ti nesla peníze do banky. Jo, ty jsi mi nesla peníze do banky, vidíš to, ty brďo, jo, to bylo úplně, ani už nevím proč vlastně. A ale... vím, že to bylo, já jsem se teďka dívala, že na naše staré zprávy 17 500. Jo. Takže s tou obálkou jsem měla. Jsem zaplatila Peti, aby za mnou přišla do nemocnice. Nevím, co jsem už posílala, nebo jak se to tam dostalo, nebo do toho, ale takhle. Co vlastně teďka, jako? Jak je na tom tvoje pipinka? Všechno? Ta je úplně v pohodě, už ani nevím, že ji nemám od narození. Jak, krásná, má se fajn, pozdravuje tě. Pozdravuje mě? Co kluci na ní? Já si myslím, že jsou... Já si myslím, že když mám přítele, tak je s mojí pipinkou velice spokojený. Mm-hmm. Ale podstatně je, že jsme spokojené my, že jo? Ano, my jsme byli něco, já jsem... Možná bychom mohli teďka říct ukázat něco... Ukázat nás. Možná bychom mohli ukázat pipiny. Kolik je hodin? Ještě? Ještě ne. Ještě nemůžem. Když vydržíte do 10 a 1 minuty, ukážeme vám pipiny. Dones to gynekologické křeslo, prosím tě. Jo, jasně. A nemusím na tebe mířit bouchačkou to, že jo? Děláš to sama dobrovolně. Jasně. Ne. Hele, OK, byla jsi teda v Indii. A ano. Potom jsi říkala, že jsi byla i v Africe? V Jižní Africe jsem byla. Tam jsem natáčela takový jeden fashion film pro jednoho návrháře v Johannesburgu a ještě jsem to vzala přes Kapské město, kde jsem se zúčastnila Fashion Weeku. Ty jo. A co ten film? Vyšlo to? Nebo vyšlo to. Fakt? A ty jsi to dávala někde? Já jsem to kdysi dávala, to už bylo dávno, a teď já jsem tam taková klukoholka prapodivná, tak jsem to pak dala pryč. Mm-hmm. Ale pak ti to ukážu. No, to najdu ještě. Ale to super, to natáčení. Mm-hmm. Jako Afrika, co bylo na Africe je třeba nejzajímavější? Jo, takhle, co je tam taky? Že mě tam všichni brali, i přesto, když si řekneš to, je to Jižní Afrika, je to prostě, jo, ale přitom vůbec. Fakt hrozně hodně lidí a tak. A teda, co bylo úplně příšerné pro mě, já jsem tam jela a v létě, tady bylo léto, a tam jsem mrzla úplně neskutečně, tam třeba jako fakt 0, tam byla stupňů. Protože jasně, když my máme zimu, oni mají léto a naopak. Jako vážně? No jasně. Takže když my máme, já jsem měla fakt v létě a tam já jsem umírala zimu, protože mi tam neměli nikde topení. Aha. Takže když jsem tam žila fakt v luxusní vile od jednoho návrháře, tak tam nebylo topení a já jsem fakt, já jsem si tam dovezla pračku do té moje ložnice a prala jsem tam, já jsem nic neprala, ale jenom z toho teplo šlo. Takže v Africe jsem fakt jako mám jako umrzla. Tak začíná se vybarvovat ten život modelky. Ano, ohříváme se pračkama. Viděla, koukáš na nějaký seriály? Teďka? Znáš seriál Koruna? Ne. Neznáš Koruna? Mm-mm. Koruna ne, já se je... strašně těším na Stranger Things nové. Jo, tak jasně. No a to je, akorát to je za den světý, že jo? To je na tom to nejhorší. To nejde, no to je jasné, že? To za den sjedeš prostě a pak jako jenom... Já nevím, za 2 roky čekáš, že? No, jasně. Proč je Koruna? Koruna je o britské královské rodině, mm-hmm. o královně Alžbětě, především bych řekla. A na tom seriálu je vlastně nejšílenější to, že si
jak do toho, hele, na to fakt koukni, na té době, na HBO Go to je, ne, na Netflixu, ale je to, to by je to vlastně úplně jedno, a zrovna tohle má docela prý dobrý dubbing, že na to lidi dost koukají dubbingu, nicméně je to o tom životě na tu, do tý, pohledu do té královské rodiny a tam úplně zjistíš, že to je vlastně oběť. To je neskutečná oběť, jako být vlastně člen královské rodiny britský a že to vypadá, jak je to strašně honosný a tak, ale pak zjistíš, že ty nome musíš sebe jako osobu úplně odříznout a vlastně jenom plníš všechny ty prostě. Jasně, víš, no nechtěla bych být asi v to v královské rodině. No tak to až, hele, ale to je velmi úspěšný a to se fakt na to tak zvakoukni. No. Píšu si korunu. Takže Afrika, zima, to asi bychom nečekali. Ano, já jsem to taky nečekala. Zima. Kde jsi bádal ještě? Tak potom do New Yorku jsem jezdila na přehlídky, tak to je taková klasika. Hej, ale jako... Taková, když děláš modelku, tak je to taková ta klasika. Fakt jo? Jak si to mám představit? Co je klasika, když takhle řekne modelka, když jezdíš do New Yorku, to je klasika? Tak jsi tam na Fashion Weeku, že jo? Spíš 3 hodiny denně, prakticky nejíš, ale jsi modelka v New Yorku, jo? Každý si říká, ty jo, ta si žije. No, ne. Zničené vlasy, zničená pleť potom. Fakt jo? Jasně, tak oni nás, vem si to tak, že mám třeba 4-5 přihlídek denně a na každou přihlídku mám jinou, jiné vlasy. Jednou mám afro, pak ti to brutálně vyželí a je co ty vlasy zažívají za peklo, že jo? No. Mm-hmm. Neustále nanosím make-upu a tak dále, takže není to úplně super. Pak se přespíš 3 hodinky a jdeš zase na zkoušky na další show. Že ono je to fakt jako docela jako tvrdá práce. Je to, jasně. Každý si myslí, jako modelky jako fakt jako vlastně nic nedělají, ale to držina, jako fakt to bolest, úplně bolest zad. Jenom třeba, když mám focení, každý si myslí, že focení mám na hodinku, protože to třeba na 2 dny. To je jasně. To třeba na 2 dny, ale vzniknou z toho 3 jako dobré fotky, jo. A ještě pouzuješ v úplně strašných pozicích, takže pak máš třeba týden křeče do různých partií zad, ano. Takže jako holky, nevím, jestli chcete být modelkama. To jenom tak zní modelka New York. Hele, to je fakt jako, já myslím, že tady tenhle rozhovor je strašně důležitý. Ano. Ale tak možná i pro ty jako modelky, a i pro obyčejní holky. Ale toto bych chtěla říct, toto nechci na nikoho být zla, ale mě strašně moc píše, myslím, že v tom jsme obě, že tobě i mě píše vlastně holky, které začínají s přeměnou a tak dále. To je super, my si snažíme pomáhat. Já taky to tam, jako samozřejmě. Ale co je pro mě někdy až úplně šokující, že mi napíše velký muž, 200 kilo, že teda jmenuje se Renata, všecko v pořádku. A teď se mě zeptá, a můžu být taky modelka? A teďka já, žak, nemůžeš říct, ne. A tak se ti znamená, a může aspoň prádlo fotit? A já jsem v koncích. Jo, je to a tak. A teďka nejhorší, že všechny trans holky chcou být nutně modelky. Nevím, je, proč... A to je vlastně i jako kvůli tobě. Já to vím, já se omlouvám. Tak máš tady... prostor teďka vlastně, to je dobrý, že to říkáš. A to, já jsem si všimla, toto, my už jsme tady dlouho na té scéně, jo. Ale já chci říct, že jsem si všimla, že každá mladá transholka u nás chce být minimálně známa. Točí si videa, točí si... Nemluvím teďka o tobě, ty jsi to tady. Já už netočím. Ty už netočíš. Já už kvůli covidu ani nemodeluju, takže my jsme vlastně ve výslužbě. My už jsme tu kutkyně. No ale každá prostě si zakládá YouTube kanál, každá o tom musí nutně mluvit. Jo, ono je to super, to je dobrovolná záležitost. Ale proč to dělá každá? Já nemyslím si, že už nějaká transholka, která si teďka udělá nějaký YouTube kanál, každý zase nebude všichni budou nenavidět teďka. Že nepřijde s ničím novým, víš? No jasně, no. Každý chce být modelka, každý chce být YouTuberka a každý, hlavně, i ty si o tom hodněkrát mluvila, že my jsme se stali známe díky našemu třeba příběhu a tak dále, ale není dobré pro každou transholku být prostě známa. A ale já jsem taky ale vždycky říkala, že tím, že to dělám já, tak už to nemusí dělat žádná druhá. A říkala jsem vždycky, že je to úplně to nejhorší vlastně, co člověk si sám může udělat. Jako vem si, že... Ale zase vybrali jsme si to. Jo, vybrala jsem si to jako v podě, protože já jsem jako bojovník, jako náturou, jako nějakou povahu jsem prostě bojovník. Takže já určitě, nebo ano, prostě... To, co jsem zažívala, a ještě je tam ta druhá stránka věci, že to je ta terapie tím sdílením, že vlastně tím, že to posílám do světa, tak jako mě to pomáhá s tou terapií. Takže to je taky jako hodně důležitý a takhle. No. Hele, zkusíme tady odpovědět na něco. Já se tady podívám na nějaký to.
Jo, mě by zajímalo, jestli, ptá se tady Kristýnka Hladka, ano? Mě by zajímalo, jestli plánujete adopci a dítě. Tak první odpověď třeba ty. Tak jo, tak teďka nemám teda s kým adoptovat. A až teda budu mít toho manžela, jo, protože mám 26 a otevřeš mi to? No, dlouho nechci. Já teďka využiju, že ty nemáš. Se jenom přepudruju. Tak až se teda vdám, já se chci do 30 vdát. Do 30 se chceš dát. A já už mám vymyšlenou přesně svatbu. Dort, šaty i hudbu, jakou tam budu mít. Natočíš mi to? No tak jako, a jsem drahá. To by dám možná slevu, ale já se zásady slevy nedávám. Tak jo, abych teda odpověděla, tak já bych strašně chtěla, mě se strašně dobí ta forma toho náhradního materství s tím, že můj budoucí manžel bude mít jakoby bude biologický. Máme, ano, že bude biologický s tím, teda bych to vysvětla, že takhle ženy prostě, teď jsem úplně ztratila slova, no prostě jí dá to, no, vzorek, no, no. Takhle samozřejmě pod nějakou takovou. Já jsem myslela, že to náhradní mateřství jako funguje úplně tak, že ho máš od neznámého dárce jako ženy, máš vajíčko, no. Tvůj chlap dá ano. svý jakoby sperm, ano. oplodní to vajíčko ano. a to vajíčko se vnese do další ženy. Jo. No, až nebo tak, ta, to počkej, takhle to řeší, myslím, ti gejové a aha. takhle, to řeší takhle teda, že vlastně to je to, no, je, jako, že vlastně ta matka, která to dítě nosí a porodí, tak ani ona prý jako nemá, jakože to není její vajíčko. Aha, je takhle. Jo? Tak ale je. Možná, já bych to nechtěla teďka nějak tady něco jako... Protože nevím, jak to občas. Ano, ale já jsem toto v nějakém rozhovoru zaslechla, myslím, teď nevím, jestli o tom mluvil... Jestli o tom mluvil Cibulka někde nebo takhle, ale rozhodně dva tátové o tomhle povídají, jak to měli a tam myslím, že oni si našli tu matku někde na Floridě nebo, nebo na Floridě ne, možná město, kde se hodně hulí v Americe. Kalifornie? Kalifornie? Nebo ta... vlastně se všude hulí, že jo? Možná krom Texasu. Tak myslím, že oni si našli náhradní matku a oni žádali oba dva jako sperma a že vlastně oni pak jako nevěděli, jako čí to je a že to jim přišlo nejspravedlivější, aspoň jsem to, když tak mě opravte. Dneska. Takže tak, no. A takže bych... takhle, takže jako ano, chtěla bych mít dítě v budoucnu, až já nebudu dítě. A já, jestli na to mám odpovědět, tak já bych, já jsem matka všech dětí. Mě děti úplně milujou, já mě miluji děti, mě, hej, mě ale všude. Zvířata a děti. Jo, jo, že? To je jo. Zajímavý, čověče. Oni to cítí, víš, jak jo. dobrý lidi. A taky bych chtěla mít děti a... A vůbec bych se nebála toho, jako vychovávat, třeba, že se najdu chlapa, který už dítě bude mít a budu vychovávat jeho děti, mi to je úplně jako jedno. Ale jsou ty mladší kluky, víš, těší. Jo, jo, no já už jsem stará, prostě, že jo, 35 za měsíc, to je hrozný. A pořád jsi mladá, krásná. Peťo, kolik tě je roku? Je 26. 26? Ano, 27 mi bude v dubnu. To je krásný. Kolika to je dubna? Ať... 23. Tak kdybyste někdo chtěli, můžete potom Peťce. No, popřejte. Jo, a já mám 25. března. 35 let. Ty jsi beran nebo ryba? Jsem asi beran, ale prý se teďka našla nějaká nový v tom z zvěrokruhu, ježišmarja, jste našli nějaký nový zodiaku. Jo, že nějaký nový znamení a tím, že se všechno jako posunulo. Jo, a že takže vlastně nikdo neví, kdo co je. Jo, ale počkej, ještě, jak jsi říkal o tom Cibulkovi, neviděla jsi teďka tu debatu s těma... Jo, s těma zastáncema, ty klasický... Hele, co si o tom domyslíš třeba, no? Jestli teda nevíte, jenom ať to teďka stopnu, v pořadu na CNN Prima s Pavlínou, Pavlínou Wolfovou byl rozhovor, kde jsou zastánci klasické rodiny, jak oni říkají tradiční rodiny. A byl tam vlastně pan Cibulka, který jeho manžel. A jeho manžel. Ten se mi strašně líbí, ten manžel, škoda, že gej. Jo, jo, je dobrý. Je? A oni ti gejové jsou celkově kundělci. Jak se jmenuje ten Michal Jagelka, má nádherný hlas ještě k tomu všemu. Míšo, kdyby jsi to rozmyslel, tak jsem tady. No, ale jaký já na to mám názor, no prostě... A kdyby se ti nelíbila Peťka, tak je to i Tereza. No, ale jaký já na to mám názor, no, já jsem měla, jako fakt musím říct, jako ten Cibulka s tím manželem, jak tam seděli, já sedím, že tam jenom křičeli, abych fakt přeskočila ten stůl, tak bych jenom trefila. Na to se fakt podívejte, to je šílený. Jako ona se jmenuje Jochová Jana. Jochová, a on je... Tam... On je uchylná. Ona ne, oni jsou jebnutí, podle mě jako fakt, jako na ně se díváš a tam už vidíš jako... Vidíš, ale na tom chlapu, v tom obličeji. Ten vypadá, byl úplně, odporný, ten chlap, ne, uchylný, ne ten chlap, je normálně, přesně, podle mě má nějakou psychickou, tak, nějakou tu, ten je fakt jako... Ale to je, hele, podle mě, a teď nechci se navážet do nikoho věřícího, teďka jenom fakt, dobře toto, protože já ba naopak se snažím,
doufám, že jste to někde postřeli, co mě sledujete, že mě podporuje spoustu věřících lidí a já se právě i snažím jako veřejně jako mluvit o tom, že právě lidi jako věřící, že jsou úplně v pohodě a že právě znám, co je podporuje, je to hodně o té výchově. Jeden, ale když je ta výchova špatná a opírá ano. se právě o ty, o tyhle jako... tyhle prostě nějaký věci týkající se ty víry, mm-hmm. tak oni fakt jako produkujou z lidí úplný magory. Fakt, jako úplný. Jako toto, jak, ještě si všimni, třeba se na to znovu podívej, jak ona reaguje, ta Jochova. No, nevyrovnána, no. zlá a hnusná. No, jasně, jasně. A ještě ošklivá. Jo, co ty si myslíš? My bychom možná ještě měli říct, jako, co máš vlastně v rodném listu? Já jsem Peťanitka, ahoj. A co tam máš jako za pohlaví? Já tam mám to F-ko, jsem žena. Mm-hmm. To máš ty? Mm-hmm. Já tam mám F-ko s velkým F. Takže my vlastně, když se budeme chtít vdávat, tak se můžeme normálně ano, prostě vdávat. Ano, ano. Můžeme normálně adoptovat. Nejsme vlastně, když si někoho budeme brát, že může, tak je to prostě muž a žena, takže takový tak ten standardní. Je to muž a žena, ano. Ale víš to, že máme prostě diagnózu? No to je jasné. Jak to nevnímáš, že prostě máš diagnozu. Jako fakt normálně jsem dělala zbroják, vlastně zbrojní průkaz. A já jsem normálně musela dělat psychotesty, jakože prostě mám diagnozu. A já říkám, ale já jsem určitě dostala taky ten papír, kde je vlastně napsaná ukončení léčby. Ano, někde to mám založené. Ano, ukončení, my máme prostě s Peťou, po té hlavní operaci jsme dostali jako papírek a ukončení léčby transsexualismu, nebo jo, tady tohle. Ano. Ale pak zjistíš, že to vlastně tam pořád máš těch papírek a pak když žádá jako to, je to třeba přijde hrozně nespravedlivý. Jak to vnímáš ty jako? Co když budeš žádat o dítě, rozumíš? A vlastně zjistíš, a ona ti řekne, že mám diagnózu. Jo, a ona ti řekne, ale vy jste jako tady tato. Co budeš dělat, Peti? No, tak prvně se tam vzteknu. To je jasné. No já nevím, co bude, jo, teďka jsi mi dala brouka do hlavy, jedu domů a budu o tom přemýšlet. Ne, takže děkuju za dnes. Ale nevím, je to divné, no, tady tohle. Je to, že? Tohle, jako, no. Ale není to tak, že když už máme teda ukončené ten jako no. průběh všecko, tak už máme být, jako jsme zdravé. No právě. Oni nás vylečili, a já ano, no. Je to hodně hustý říct o tomhle státu, že nás vylečil, ale... Ale dobře, papírově je OK, nicméně je to podle mě úplně nesmysl a já právě jsem zvažovala teďka, že to chci nějak jako soudní cestou se nechat jako odstranit z té karty. Ty, protože ano, přesně, a ty se jim uvědomuješ vlastně a já jsem se skoro jako jistá, že až budeš chtít adaptovat dítě, že tohle se bude řešit a hodně. To je nepříjemné. A ty víš, jak jsi to vlastně vnímala, Peťo, tu přeměnu třeba u mě a ty mý problémy s tím, jako? Tak jasně. Ty jsi to měla daleko komplikovanější. Mě třeba, když tak třeba řekni, jak jsi to měla ty. Jo, já jsem to měla fakt strašně. Já nevím, jo. Já jsem do té přeměny šla strašně, strašně pozitivně naladěna. Víš. A proto je mě moje přeměna od první návštěvy sexuoložky po operaci byla rok a 3 měsíce. Jo, jak dlouho ty? 5 let. Čím to je? No, možná tím, že já jsem byla fakt chlap. A ty jsi byla prostě fakt jako holka. Asi jo. Možná bychom i tohle mohli vysvětlit. Jako vnímala ses jako androgyní. Ty jsi to i řekla dneska, víš že... Co, jo, třeba, když máš chlupy? Měla jsi vousy? Ne. No. Neměla jsem vousy, neměla jsem chlupy, to je pravda. Nikdy jsem nebyla na laseru. A vzpomínáš ty moje fotky z toho? Ty vole, no, já jsem to teďka říkala právě Adamovi v autě, víš? No. Tak právě, že jsme se o tom bavili, víš, že... Vousty, co? Jo. To musí být jak blázen, že? No, jak jsem měla spálený, úplně jsem chodila. A já jsem s tím musela pracovat, chápeš? A jak to máš na těle s chlupama, měla jsi? No měla a hodně mi jako díky Androkuru, tak možná bychom mohli vysvětlit, ano. holky jako mi berou Androkur, ano. ten je na potlačení testosteronu, ten už neberem, po operaci jsme ho už vysadili, protože už není jako důvod a potom bereme jako Estrimax nebo Estrofem, nebo co ty já bereš? Estrofem. Estrofem, já už taky, protože Estrimax prý už není, takže už beru taky Estrofem. Já od začátku beru Estrofem. A vlastně ten Androkur, to je blokátor testosteronu a ten vlastně sníží potom i, jakože vám nerostou tolik třeba ty chlupy a tady tyhle věci. No a trošku se mi to zmírnilo, ale jako fakt si musím holit nohy. Tak já to mám po mamce, mamka má strašně chlupaté nohy, nebo vždycky měla, takže... Ale nemám tak moc, jak moje mamka. No, a jasně, ta je biožena. No. A tak si holím nohy. No. Ale já myslím, že na ten androgenní typ na tobě jde vidět i jako v té stavbě kostry. Ano, je to pravda, že vlastně jsem ti úplně neodpověděla. Jediná doba, kdy jsem byla fakt kluk, tak to si třeba pamatuju Stuškovák.
Jsem fakt byla v obleku a fakt jsem byla prostě kluk. Mm-hmm. Ale jako nikdo mi to moc nežral, jo, s tímhle hlasem. A víš, a přece jenom jsem měla jemný ten obličej a tak dále. Mně teď napadlo, že právě tím, jak nám píšou dost často opravdu, a teďka se nezlobte, ale nám třeba fakt píšou hodně jako totální chlapy, ale jako fakt chlapy s velkým ch, 120-kilový, co prostě jako se nemají, jako... Nebudem se už omlouvat za tohle. Prostě napíše ti, představte si, že vám napíše 120-kilovej chlap a řekne, hele, já chci být holka a ještě chci být třeba modelka. Hmm. Jo. A teďka to právě, a třeba oni se dívají na Peťu, a Peťa je modelka, že jo, a tady tohle, a teď právě si myslím, že je dobrý vysvětlit, že právě... Pro mě to je strašná, mě to mrzí, no, víš? Nebo jinak, není chlap jako chlap možná. Jakože ty jsi nebyla takovej chlap, ano, jako to, jsou to na 100%. A tohle by možná měl dobrý čas zaznělo. Ano, fakt musím říct, že je tohleto naprosto pravda, protože já jsem třeba vždycky měla ženskou kostru. Já mám prostě širokou pánev, jako chlapy mají úzkou pánev, já mám širokou pánev. A i úzký boky, pás máš ano, úplně ano, takhle. Ano, takže to zase je pravda. Takže já to taky vždycky říkám, když mi někdo napíše, já bych chtěla vypadat jako ty. Jakože třeba muž ještě bylo jako tak prostě nebudeš takhle, nikdo takhle nebude, no to, ježiš, to jsem se řekla, to nikdo takhle nebude vypadat, beru to zpátky. Ale, že prostě, když je to fakt muž, opravdu muž, tak prostě to nejde. Jo? Takže se na mě radši ani nedívejte. Ale ne, ale víš co, ale já začínám i taky, ty jsi totiž mluvila dneska vlastně o tom, že vlastně dneska každá transholka skoro chce být modelka a všechno tady tohle. Ano. A já mám takovou teorii, třeba já si myslím ohledně vůbec toho genderu, ohledně nějaký ty LGBT, QL, RF, já už začínám se v tom úplně ztrácet, vlastně mi to úplně jedno, možná byste je měli vidět, že já jsem daleko víc jako pravicově založená než levicově tady v tomhle. A vlastně mi to přijde úplně divný. A teď jsem se úplně ztratila, protože jsem vlastně si uvědomila, že říkám něco, co bude hodně... Ty jsi říkala, že každá holka chce být modelka, transholka. A vlastně mezi transholkama je strašný boj ohledně krásy. Jo, přesně. A já jsem chtěla říct, že mám takovou teorii, že si myslím, že je to fakt o pozornosti a že lidi jsou obecně dneska mají málo pozornosti od rodičů, víš, prostě od všeho a takhle. A tady tímhle jakože vlastně dostanou tu pozornost. Jasně. Víš, že dneska, když jsi trans, tak vlastně jako máš úplně tu pozornost. A ty třeba jsi to měla jako v pohodě, máma, co tě podporovala, že jo, takhle. Ale já jsem to měla třeba úplně jiný, že jo, mě mlátili v tom městě a tak. A bylo to prostě úplně jako šílený prostě. A někdy mám fakt takový zvláštní pocit, že spoustu lidí dneska jdou do tranzice, ale jako trans lidi to nejsou. Co si o tom třeba myslíš? Je to... A teda, máš úplně pravdu v tady tomhle tom, já jsem teďka nedávno byla u paní psycholožky, máme jí společnou, paní... Majzlíková. Paní Majzlíková. Paní Majzlíková je psycholožka z Ostravy, je úplně úžasná. Ano. A, máme s Peťou společnou. Ano, mám ji strašně ráda, děkuju. A ona mi říkala, že teďka se teda roztrhl pytel s tady těma lidma. Mm-hmm. A že ona jim to prostě nedá, ty hormony, protože jim to absolutně nevěří. Jsou na ní, strašně na ní útočí, jsou na ní zlí, jsou na ní agresivní. A jim je strašně líto, protože já vím, co mi třeba za lidi píšou. Víš? A tam to vidíš. A ne? Tam to přesně vím. Já úplně se do ní dokážu vžít. A já jsem si s tím prošla, ale já si myslím, že 60-70% lidí, já bych to nedala těm lidem. No jasný. A to nechci být zlá, prostě je to tak. Já si fakt hodně lidí, co mi píše, tak jim to nevěřím. Hele, třeba si uvědomit, že vlastně dneska, když je v České republice někdo trans v tom male to female, to je ta naše, že? Jakoby, nebo byla, takže oni nám fakt jako píšou. Fakt hodně těch zpráv je úplně mraky. A... Já bych nejradši všem pomohla. Jako jo, to je, je to těžký. Já jsem se teďka koukla tam na nějaký komentář, že už tam někdo hejtuje a já jsem se tomu nevěnovala. A teďka jako jsem mě to vzalo myšlenku. Ne, to je to, počkej, já to bude začnu číst. Tak jo, nevinuji tak dobře, já to budu číst, jak je moderovaný. Já se omlouvám. Jo, nicméně nám prostě jako takhle píšou a... Ale je to zátěž, když si to tak je to šílený. A je hlavně šílený prostě, ale já už dneska si říkám, já jsem vždycky říkala, že když je někdo fakt jako trans, tak ti napsal a dřív ty holky, nebo dřív kluci, co dneska už jsou fakt jako holky fyzicky, tak oni mi napsali, hej, já nevím, co se mnou děje, ale to, co ty říkáš na těch videích, s tím já se ztotožňuju. Hmm. A tam jako postupem času mi začalo docházet, jo, tohle jsou ti trans lidi, ale jak mi dneska někdo napíše, já jsem trans.
Jo, a teď přesně jak říkáš, jasně. Budu fotit prádlo, opět, kámo, máš 120 kilo, nejseš, jasně. Jako, neudělal jsi nic, jako by pro ano. sebe, a teď ale jako... Ale je důležité říct, že ten vzhled sakra není všechno pro Boha. Není, jo. Jako, fakt mám pocit, že všechny transvoky, neříkám všechny, ok, tak hodně, které znám, tak pořád jenom vlastně soutěží, která je hezčí, která je menší, která má větší kozy, která má větší hubu, jako o tom to prostě přece není, že jo. To fakt nevím. To je důležité třeba na, jako říct každé. Jako je ono. Pane doktora Pěského! Bože, hej, tak dívej si. Aspoň jsme měli dneska fakt dobrý výstřik. Hej, ale tohle? Jako ty máš takový výstřik? Je náš smysl pro humor. Přesně tak. Vlastně ženy, které si to dělají jako častěji sami, takže pak dosahují orgazmu i jako v tom sexu s tím chlapem a takhle, a že jako že to zkvalitňuje vlastně ten sexuální prožitek. Máte úžasné hlasy, jak jste toho docílili. Mimochodem vám to moc sluší. Pořád natáčím, teďka si Patrik Konečný. Moc díky. Papa. Počkej, a to je Adam? To není Adam. Cigareta, přichuť melon, síla 12. A kolik je nejvíc? A já musím říct, že nekouříme a vůbec to není žádná reklama na tabákový výrobky. A nekuřte, prosím vás. Nekuřte, je to fakt špatně. Ale já vůbec nekouřím a tady mi to strašně voní, jak mi to Peťa, tak se tam potáhnu a protože tady máme prostě pandemii, tak je třeba se chránit a proto si sem tam potáhnu. Přesně tak, a ještě tady něco držím dietu a cvičím jogu, proto mám obyčejně. Cvičím jogu. Takže kdyby měla nějakou plastiku, já to normálně přiznám. Jo, a teď jako, jak kdyby to bylo co? Ale jako, však to není špatného, ať se mi něco nelíbí.